My jsme se tu sešli, abychom hovořili o násilí ve španělsky psané literatuře. Násilí je něco poměrně nepříjemného, rozhodně to není to pěkné, co jste tady popisovali na těch světech. Je to něco, čemu by se většina lidí raději vyhla. A proto se zeptám, proč zrovna toto téma, proč tomuto tématu se budeme věnovat? Ano, máte pravdu, násilí je téma, které vyvolává spíše takové negativní emoce. Nicméně pokud se zabýváme literaturou, zejména současnou španělsky psanou literaturou, autorů, kteří jsou z tohoto hispanofonního prostředí z Latinské Ameriky, tak na to násilí nutně musíme narazit. Společnost latinskoamerická, ať už si vezmeme třeba tu mexickou, je plná kontrastů. Platí to o kterékoliv jiné zemi hispanofonní, že když se podíváte například na současné žebříčky spokojenosti lidí se svým životem, takové ty happiness ratingy, tak zjistíte, že na těch předních příčkách figurují velmi často země Latinské Ameriky, protože skutečně lidé jsou tam velice otevření, přátelští, pozitivně naladění. Ta radost ze života je tam vidět na každém jednotlivci, se kterým se setkáte na ulici, protože se lidé na vás spontánně usmívají, jsou otevření, vstřícní. Na druhé straně ta realita je taková, že co se bezpečnosti týče, tak bohužel i v těchto žebříčcích tyto země figurují na předních místech, což samozřejmě je velmi smutná okolnost, velmi negativní okolnost, jelikož je tam vysoká kriminalita a s tím je spojeno právě násilí. A samozřejmě autoři současní, kteří reflektují tu současnost v rámci společnosti, se tady těmito otázkami zabývají, zpracovávají je a nějakým způsobem je stvárňují a promítají do svých děl. Zajímavá je zejména taková tendence, která je patrná u některých španělsky píšících autorů, kteří zastávají názor, že vlastně je jakýmsi způsobem možné využít literaturu k dalším cílům, než tedy v rámci toho díla sledovat určité umělecké ambice, literární ambice, ale řada z těchto autorů se snaží apelovat třeba i na veřejnost, otvírat různé celospolečenské debaty, to znamená zpracovávat témata, která jsou živá, která jsou nosná a která jsou z hlediska společnosti důležitá. Proto vycházejí z toho pohledu, že problémy je možné řešit v případě, že si je jasně pojmenujeme, učiníme ten první krok k jejich vyřešení právě tím, že na ně poukážeme a že si jich budeme všímat, protože tím, že bychom je ignorovali, tak ty problémy sami o sobě nezaniknou. Budou existovat dál a naopak hrozí, že se stanou součástí reality, ve které žijeme a my je prostě budeme brát jako jakési nutné zlo, jako něco, co tu prostě je. Takže budeme hovořit o druhu násilí, který sice existuje, ale není nějakým způsobem reflektován. Je to tak? Je to tak. Třeba o tom píše slovinský filozof Slavoj Žižek, který poukazuje na různé druhy násilí. Je násilí subjektivní, ten, který páchá někdo konkrétní, buď osoba nebo instituce, ale je taky i násilí objektivní, který je vlastní systému. A protože je vlastní systému, tak ho nevnímáme jako násilí, protože nevidíme, kdo to násilí páchá. Můžete uvést nějaký příklad? Například sexistické rozdělení roli ve společnosti. To můžeme sledovat i tady. To je násilí, který nás určuje, jak se máme chovat podle toho, jestli jsme muž nebo žena. Určuje naše chování třeba někdy přímo násilím anebo hrozbou násilím, ale je spousta dalších způsobů, řekněme, subtilnějších, jak takhle nás vést k určitému chování. Ono kromě Slavoje Žižeka se násilím
zabývá celá řada odborníků a ti samozřejmě navazují i na dřívější práce. Zmiňme přinejmenším jednu výraznou autorku, výraznou postavu, intelektuálku 20. století Hannah Arendt a její klíčovou práci, která nese titul O násilí, která vyšla ve 20. století a která velmi silně ovlivnila celou řadu dalších odborníků, kteří se tímto tématem zabývají. A jak je tomu konkrétně v latinskoamerickém kontextu? Co se týče Latinské Ameriky, dlužno říci, že tam na násilí opravdu narážíme velmi často, nelze se mu vyhnout. A pokud se na to díváme z naší středoevropské perspektivy, tak nutno říci, že nám formy násilí, se kterými se tam setkáváme, mohou připadnout opravdu šokující. My jsme tady zvykli, když se mluví o násilí, myslíme většinou na běžnou kriminalitu. To znamená krádeže, rvačky na ulici, podobné věci. Zatímco v Latinské Americe se objevuje často organizovaný zločin, což je něco jiného. Já například jsem nedávno byl v městečku na severu Mexika. Malé městečko, docela klidný, uspořádaný, čistý. Prostě já jsem se tam cítil docela bezpečně. Já jsem vyrůstal v Madridu v 80. letech, což byl takový drznější město spíš. Takže já jsem se v podstatě cítil docela bezpečně v tom městečku, ale najednou večer lidi, u kterých jsem se ubytoval, mě zavolali na telefon, že zrovna v tu chvíli nemám se vrátit domů, protože tam se střílí. Tam je armáda a střílí se s nějakým gangem, takže to z našeho pohledu je to úplně jiný typ násilí.